takovýhle action, jo. Já bych šel co nejvíc dopředu, aby nás neviděli. Takhle, víš, dole. A teď bacha. Jsem mrtvej! Co ještě tady ještě někde je ten pes? Tak jsme ho prej dali. Tak týpek už to jakože vzal vážně, jo. Co? Tak opět všechny zdravím. Jo, je to smutný příběh, jak asi někteří z vás tušili, tak se vracím na YouTube a nazval bych to takovou menší pauzou, víš co, takže vlastně se nic nestalo. Jdeme dál a jdeme do Tarkova rozhazovat další věci. Takže vás všechny zdravím u 36. části, jsem rád, že jsem zpět upřímně, tak snad tu někdo z vás ještě zůstal. No uvidíme, každopádně dneska půjdeme duo s Márou, nazdár. Zdravím lidi. Čus, budeme jenom customit dneska, protože já jsem jaksi chudej a moje železní zásoby tady jaksi ubývají, víš co, tak si zkusíme něco vydělat, jo, jdeme na to. Takže po takový delší pauze se vracíme do Tarkova. Jo? Jo. Jsi na to připravený, jsi taky měl pauzu, viď? Asi stejně dlouho vlastně jak ty. To je dobrý. Jsem zvedal, jak to půjde, jo, jdem na to. Tak nějak dobře. Nějaká 102, je 5,56. Jo, dobré, pěta jedničky, asi jenom tři kulky a pak tam máme luxusní M856. Jo, jenom umy. Jasně. Tak, asi vlezem tady první do toho Craighausu. Jo. Jasně, jdu hnedka za tebou, mám pro tebe dárek. Dobré. A rovnou, ať se mi neukazují ty stejný komentáře jako předtím, už po několikátý, tak se tady borci podíváme na moje grafické nastavení, jo, ať už jsme jako, ať to máme v skrku, máme to prostě na videu, mám NVIDIA GTX 1060, takže co víc čekat, víš co, jo, máme ABAO, jsem si dovolil tentokrát dát na maximální výkon a SSR Screen Space Reflections, neboli odrazy, jo, tak ty máme na low, jo, jinak máme všechno při starým a máme 32 GB místo 16, takže díky tomu my jsme měli být schopnější to rozjíždět více jak třeba 50 nebo 60 FPS jako předtím. Děkuju za ten backpack, jo. Nemáš za co? A my se teda vydáme do Jamilovový. Jasně. A já potřebuji vydělat těžký cash, víš co, jo, jako takový salivy se ještě neviděl, já potřebuji narvanou stežku jako svině, jo. Jasně. A jdem na to. Všechno bude. Určitě. Máme zký klíčky. Jako potkáme jak chcípnem. Jo? Ne, přežijem. Přežijem. Jako procentuální šance si myslím, že je dobrá. Jo? Když máme jako to moje AKčko, že jo? Tak to se o to postará samo. Jo? Jasně. A mě si zkontroluje, jestli máš full auto. Neboj, to mám vždycky. Jo. To si kontroluji vždycky na začátku raidu, neboj se nic. Jo? Tak, je tady folder with intelligence. Není. Není, jo, ty už jsi jo, taky luxovač, dobré no. Jo, já luxuju. A někoho jsem slyšel křoví. Hello, motherfucker. Dobře, máme tady narušitele, přímo před dveřma. Druhý patro, jo, je tady u nás. Jo, já jsem pustil granát, jsem mrtvej. To jak je rychle, to je Call of Duty, nebo hrajeme tu správnou hru. Takže cením, že to ten týpek vyběh, jo. Ale on nám nedal šanci. No, to je zase věc druhá. Ne no. Tak takovýhle najetějáci jako, okej, okay, jo. Asi jo, je to možný, víš co, jo. Prosím šéfe, já potřebuju zbraň, jo. Já jsem se zapomněl. Vem si to všechno z toho. No, dobré no. Když to jsi mi přinesl za ňamky. Výborná práce, no jo, no jo. Můžeš si vzít ten backpack. Jo. Tu? Dobré, výborně. Tak, vezmeme si takhle jednu kulku, projedeme to a vnátíme na zpátek. Výborně.
Tak, co tam máme? Match FMJ, jo. Jedeme my. Takže mi jdeme teda teď do červený, no. Mm-hmm. A cože to máš za zbraň? MCX 300 Blackout. Jo, 300 Blackout, AP, APčka, jo. Mhm, dva zásobníky. Fule, tvrdý kaňurek svině. To jsem zvědav teda. A co tady novýho vlastně, ty jsi to nehrál, no, tak asi. Jako, to mi říkali kluci, takže změnili ty váhy. Já jsem slyšel nějakou zmínku v okulometu, no, třeba. Ale ten tady teda není, jo, co teda vím. Ale měl by bejt. Uvidíme, co čas přinese. Jako třeba informace, kdy vyjde plná hra, to bych jako přivítal, víš co. No. Jasně. Tak kam teď, velký šéfe? No, abych šel asi možná zase ten Craig House. No, to jo. Ti to tam nějak táhne, ne? Jo, táhne. Dobré, no. Já jsem tady přes modrou, ještě nějaký lůty. Dobré. A víš, jak na tebe budu hodný, když potřebuješ penízky? Co, dej mi, dělej. Víš co, mi to připomnělo, normálně CJ, já nevím proč. Proč CJ je? No, určitě si hrál s GTA San Andreas, jo. No, jo. A tam si mu mohl dát žlutý hodinky, jo. A jo, vlastně. V Urbanu, jo. Nech se vždycky prohlíd, úplně mi to hned připomnělo. A, kavové. Se na vás teda jako ty blackouty moc plýpat nechcou, takže jdeme dál. Prosím tě, já to ještě tak vyklátím, co? Je za tím, za trakem. Mamo, jedem. Jdem. Buď v klidu. A neměj strach. Přesně. Burně. Ta ty odrazy vody, to je nádhera. To se mi fakt líbí. Jo. I když je to na lout, to je paráda. No. Jako jo, to mají krásně udělaný. Dobré. Zvláště když prší a máš ještě ty kaluže vody. To je ale blíko. No, nějaká zuřivá střelba od kreku. Hned se tam pojem mrknout, jakmile si tady seberu nějaký šťavnatý bobule. Jo. Jasně. Tady odsaď. Bírej bobulky a jdu jenom přičuchnout. Jo, takhle. Nech mi tam ale něco, jo? Ne, že to sežereš sám. Šel jsi to, jo? Nebo tlumený. Jo. Hráč to mi docela... Ne, já jsem mu nahulil. Aha. On je, jak je ten přeběh na ten, na... ke kreku, jak je ta díra. Jo, takhle, tak já jdu z druhé strany, jo, jakoby zleva, víš co. Jo, jsem vlevo. Já tam ještě házím poslední dárek a můžeme jít. Dobré, tak já bych... Vidím ho, vidím ho! On je za tou jednou garáží. Protože ne, to seš ty, ne? Jo, to jsem já, no. Dobrý. Říkám nalevo. Jdem. Ale my tady umřem. Já bych to udělal takticky, jo. Ty to tady hlídej a já půjdu z druhé strany. A vyběhnem to naraz. Kde seš přesně? Teď jsem za tou dírou směrem, kurma si šel ty. Tady jsem u těch sutin, jestli víš. Jo, běhá na druhé straně. OK, takže ty jsi... granát? Jo, dobrý. Tak já... Tak kde může být? Hej, já jsem u díry. No. Kašlu hodně. Dobře. Házím se další nejda. Kde může být? Tady, přímo je... Už u kreku. On je u kreku, jo. Tak je přímo u té díry. Já jsem mrtvej. Aha. OK. Já jsem tě zabil. Ne, on kočil. Jsem mrtvej. Já jsem vůbec nevěděl, kde ty týpci jsou, jo? Třetí raid, nový možnosti, jo. A mám furt synchronizaci s ostatníma hráčem a dobrý, ne? To je hustý. Já mám synchronizaci s tím, volej, že furt nevím, kde jsou týpci. Jo? Oj. Já jsem si tady švihnul ze zlosti, už jsem zase v pohodě, teď počkám tady na tebe někde, jo. Mm-hmm. Dobrý, ne? Ty vole. Ale já to chci. Tak to si tady počkáme. To pohlídám. Chci taky hrát. Cože máš za edici? No, tu nejlepší edice. Jo, EOD a ty bys si chtěl zahrát. Aha, jo, takhle. No, když jsem si za to zaplatil. Aha.
Tak jo, asi jo. Co to je za přístroj tohle, jak to funguje? Na co to je? Nějaká dlouhá hadice. To je zajímavý, jak to tady funguje, na co to je. OK. Se ani nevšim nikdy, jako víš, těch textur kolem. Je to moc nevnímáš. Vole. A začalo nám chcát? No. No a než se ti to načte, tak já se zatím tady podívám do místních těch, víš co, jo, stešek. Co je tady hezkýho. Určitě. Tak schválně. Pojď, pojď, pojď. A cože pro mě máš? Ty máš RPKčko, viď? To by se dalo využít. No, čekaj, se tady podívám na krejtu. Vevnitř. Vypadá to slibně zatím, víš co. Jaký ten pocit hrát ten Tarkov po dlouhé době? Jako... velmi dobrý. Jako ani, jako... se jsme umřeli, ale... neštve mě to tak. Ty vole, já jsem našel zbraň. Hezky. A teď... co jsi našel? Jsem nebezpečný. Saigu 9. Plný zásobník. No. Dobré, se podíváme. Když se s tím jako zabij. Na nějaký narušitele stejně není. Tím to vypadá, že jsem v suchu. Co? To byla hodně zuřivá střelba. Hej, já ti tady potřebuju. Už se loudím, neboj. Dělej. Já už jsem si říkal, kam ten filtr zmizel, vůrci. No, mé tady byl, ne. Teď k tomu půjdeš blíž a najednou. Pim. Dobrý, ne. Čů, už jsi se tady taky zjevil. No. Úplně stejně jak ten filtr. Co ti je? Na. Děkuju, to je celý moje, jo. Ty vole, jsi frajer jak svině. No, batoh je můj. Jo, takhle, to je dobrý. Co, proč jsem si vzal armor, když... budeme dělat, že jsi to neviděl, jo? Nevidím. Můžu si vzít ten backpack už, jo, ten je tvůj. Já jo, děkuji. Bacha, svítí ti dva lasery, jo? No jo, ale já bych ten backpack ocenil, kdybys mi ho viděl. Jo, aha, jo a jo, ty bys něco chtěl, tak na. A tady před náma byla střelba, ale... s tlumičem. Tam. Co? Co se stalo? To je tady nahoře. No, to je tady u benzíny. Tak jdem? Jdem. Ty vole. Mám APčka, tak snad něco trefím. Takovýhle action, jo. Já bych šel co nejvíc dopředu, aby nás neviděli. Takhle, víš, dole. Mhm. A teď bacha. Jsem mrtvej! Tak co, šéfe? Já nevím, já je te fitím. Mě zabil ten šrapnel z toho granátu. Mě to dalo palici. Tak to je hodně unlucky, příteli. No, ano. Já jsem mrtvej! No. Ale já jsem ho neviděl. Pane Máro, jak se vám zatím hrálo? Nic moc, vi? Jako zatím. Ale jo, aspoň se randa. V té době, co jsem zatím zapnul Tarkov, tak jsem víc strávil v načítání a v menu. No. Je to smutný příběh. Je, no. Děkuju za Rick. No. Už jsem tě stal pěkný balík, viď? No. A je to smutný, jo. Ale víš, jak se to říká, já ti to vrátím. No. No, ale neříkám to dvakrát. Jasně. Nemre, máme si poslední raid, jdeme na Lighthouse a doufám, že tady to bude trochu delší raidík, no. Bych ocenil teda. Jdem na to. A už tady lurkuju s tím. Termálem. Jo, ty máš termálek. Tak to jo. Kam pak si běžel úplně dolů? Mě vidíš termálem, ne? Čo to, tě nevidím teď. Já jsem napravo od tebe, No, já tam tě vidím. No pojď. aha, tak tady jsem nechtěl přímo bejt, no. Máro, jdeme dolů, no. To mám jako se běhnout? Jo, no mají to se běhni, pojď. Ne, prosím, ne. Dobrý, já jsem živej. Ještě. Já taky. Dobré. Tak a teď přes ten mostík, no. Okej. V klidu. Normálně si na dešť stěžuju, jo. Ale teď jako mě fakt chybí ta atmosféra tady v té hře. Mhm. To je nádhera.
Jo. No boj. Ještě někoho jako najít, se... vytřízt z něj duši, jo. A být happy. Jdeme. Happy jak dva grepy, jdem. To je jasné. Tady asi nebude žádný lud, vej, tady vlevo. Tady, jak kdy? Nevím dál. Myslíš, že někoho potkáme tady v těch barácích. Třeba jo? A nevidíš tady kempa nahoru? Nahoře? Nikoho tam nevidí. Na, na, na. Nic tam nevidí. Zase lampa. Lampa je teďka můj úhlavní nepřítel, no. A vidím kemp. Vidím. Kde? Na skále. Přímo tady nad tím housem červeným. Asi je jo. Skála, dostal jeden, dva hity. Já jsem si říkal, že to je divný strom a najednou koukám přes termal a to není a strom, po něm. To je hráč. Jdem. Kladu zpátky. Jo, vidím ho, běžit nahoře. OK. Je přímo nad náma je. Má backpack. Ale nějak jako ani nechce zastavovat ani se s náma kamarádi. A kam běží? Nevím, ale úplně dozadu, tyjo. To na něho vidíš? Někde tady za stromama, přímo přede mnou. Ale umři! No, co? Tak asi jo. Měl jsem křivej barel, jo? Melfi. No, kde jsi byl ty? No, já jsem tady, kousek od tebe. Jo, prostě nevidím. No, aha. No, ty nevidíš s termálem, jo, takhle. Já nemám brýle. Ty vole, on tě lutí. Dobrý, je mrtvej. On tě lutil, on už byl tady dole. No a kde jsi... Já myslím, že to víš. No. Já jsem ještě viděl jednoho borca nahoře, takže byli dva, takže jsou tu dva. Aha, tak proto si nekoukal, kam střílím já. Tím se to všechno vysvětlilo. A teďka za tím kopcem se střílí další, no? A já smrdím zase pod hlínou. No. Ale jako, tady je plno zlých lidí. Nějaký narušitel dalšího. Jo, další narušitel. Tak ho spacifikuj. No, levá práva, pod sem kam jdeš? Mhm, přesně. Já to chci vidět tady ten gameplay. Jo. Tyjo. Armor train. Já nestám ty exity tady na tu stranu. A já bych zkusil třeba toho mýho Mouzina, protože ten byl hodně dobrý. A teď jsem mu osvědčil, že se umím trefit, aspoň jeden hit jsem mu dal, jo. Hele, já to asi možná udělám. Jako já ne, že bych byl jakoby poseroutka. Já říkám, že ten barel v tom Mouzinu je ten nejvýkonnější, který jsem zatím měl, jo. OK. Ale on měl M700. Ale musí střílet vedle jeho hlavy, ne do jeho hlavy, jo, protože ona jo, to pak takhle. Nějakým způsobem uhne, jo. Jo, takhle. A zapal mě desync, že jo, to je jasný asi. No nic, za ten termal teda zahazuju tady. Jak říkáš? No jak říkám, já jsem umřel kvůli připojení, jo, to je. A přesně. Nemusím si tady něco hrát, víš co. Přesně, připojení je vždycky špatný. Jde ale jako nafackuj mi. Já ho furt hledám nahoře. A já úplně říkám, aha, tady seš ty, tak říkám to černý vedle tebe, říkám. Ty jsi někoho zabil, ani ses nepo... Tady jsou ale mrtví borci. No co s tím budeš dělat? Já si jenom přičuchnu. Já jsem debil, to jste vy dva. Ty s ním. Já jsem debil. Ještě jdu, prosím, no. Já jdu, já už, to nemám. Prý mám 30% survival rate. No. Kolik nás jsme dneska přežili? No vidíš, jak ti lžou. Všechno je to podplacený. Přesně. No. Co tu střílí? Máš tam konflikty. Jo, mám tu těžký konflikty. Tak. Jedem. No. Chci vidět výkony. Jasně. Uvidíš jen ty nejkrutopřísnější výkony.
Já jsem mrtvej. No to by bylo v dnešním díle všechno. No a doufám, že jste se bavili. Pokud ano, nezapomeňte dát like, video, komentář, pozdrav, nebo že zvažte. V další části. Zatím šus, vrci. Čus.